Oslabení gladiátoři. No jo, zimská večeře a gladiátorské hry. Všechny ty brutální zábavy starověku. Není to skvělé, Regu? Skvělé? Co je na tom skvělého? My máme obsluhovat u stolu a nekoukat na hry. Ale jaké hry? Mně se líbí můj otrocký kostým. Mě už zas nebaví dělat otroka bohatým. Hele, Robe, jestli mě budou dál buzerovat, tak se neudržím. Ty tam, otroku, přines nám jídlo. Více jídla. Má přítelkyně ještě nemá dost. Hni sebou, Regu, služba volá. Všeho víc. Už se to nese, nebojte se. Bavíš se dobře, má drahá. Mohou ti ponížení služebníci ještě nějak posloužit, císaři Ubrkaxi, párátka, vlhké ubrousky? Další pytel ovsa pro tvého koně. Koně, koně. Francis, počkej, neodcházej. Má sedadlo pronajaté až do neděle. Ty necitlivý lokaj, jak se opovažuješ takhle urážet mou dávu? To byla vaše dáma? Myslel jsem, že vás má odnes domů. Regunalde. Vy dva máte padáka. Tohle byla urážka. Požaduji satisfakci. Tímto tě vyzývám na souboj v síle a obratnosti. V aréně. Vzrušující. Souboj falešných gladiátorů o čest poctivé dívky, no? Promiňte, pane, ale zdá se, že jsou to auditoři. Bože, kontrola firemních daní. Já úplně zapomněl. Nemáme se teď čeho bát, že ne? Něco teď mám. Domluvíme se na jindy. Kdykoliv a kdekoliv, Caligulo. Budu čekat. Už jsi se dočkal, Regu. Konečně přišel můj hollywoodský katalog. Ale ne, je to jen oficiální vyzvání na souboj. Tuhle sobotu večer v Římském koloseu. Oblečení elegantně nedbalé. Vítěz vyhrává všechno. Stačí už jen odpovědět. Bezbázně vyzvání přijímáme. A neboj se, stejně jsem to nemyslel vážně. K čemu? Co bys toho starý Regi měl, no? Vítěz vyhrává všechno? Pochopil jsem to správně? Naprosto, brášku. Když zvítězím, musí mi předat veškerý majetek? Jen mě? Svůj dům, auta a firmu? Podle starověkých pravidel čestného boje, ano. Tak, proč tu ještě stojíme? Jsem v tréninku. Jedem, nemáme moc času. Nauč mě všechno, co musím vědět o gladiátorství a já Sterlinga převálcuju. Dobře, první vlastností gladiátora musí být vytrvalost. Některé souboje trvají dny a dny a dny, takže gladiátoři musí být ve špičkové kondici. Tak to je. Špičková kondice? Ano. Hlavně nejezdím rychlec. Slyšíš? Rychlost? Ale no, to tu jde. To jsem ale... Dobrý gladiátor musí být taky hybitý, Regu. Vždycky ve střehu a schopný vyhýbat se výpadům ze všech stran. Jo, dobře, takže bych měl... A pohyb, a úskok, a kryt, a raz, a dva, a tři, a Regu. Hele, hop, Robe, a počkej, a já nejsem. No, nejsem. Nechci, přestaň už, chci přestat. Dobrý gladiátor umí bojovat s mnoha nepřáteli současně, Regu. Ti stateční chudáci jsou často předhozeni lvům a musí i improvizovat. Takže poraď si. No, jdeme na to. Mravko, Lohy! Rychle, hoď mi zbraň! Takovouhle, ne! Improvizuj, Regu! Improvizuj! Hraješ mrtvého. Výtečná improvizace, Regu. Opravdu hraješ mrtvého, Regu. Počkej, Regu, tak co blbneš?
Tak co má nebohá zmlácená oběť? Už je tě líp? Ne, není mi líp. Strašně trpím. Žádný peníze ani statky za tohle nestojí. No tak, život gladiátora je plný těžkostí. A taky odměn. Podívej. O, pro mě? Asi budeme muset posílit ochablé krční svalstvo. Nikdy, žádný cvičení, jen mě zvedni. Netušil jsem, že smím mít brnění. K čemu je mi nějaký trénink, když mám tohle? A teďka vyžaduju mín tréninku a víc brnění a chci ho mít pěkně tlustý. Rozkaz, Maxime Regume, další těžkopádné brnění je na cestě. Jen počkejte, starý Sterling bude ležet ještě, než zjistí, co ho porazilo. A nyní všemi dlouho očekávaná událost. Nejdrsnější ze všech drsných soubojů. Souboj na život a na smrt o čest poctivé dámy. Dámy a pánové, vítám zde svého staršího bratra Maxima Reguma. Regu? Regi, slyšíš mě? Regu, co je s tebou? Promiň, omlouvám se všem. Byl jsem indisponovaný, nejspíš vzrušením před bojem. A jeho soupeř, majitel a ředitel koncernu Uberbox Dynamic. Strašlivý protivník v obchodě i v boji. Sterling Uberbox, mladý miliardář. Kdo to sakra je? Kdo je ten usmrkaný otrok? To je on, pane. Uvnitř toho impozantního brnění. Uvnitř? Jak může vypadat impozantněji než já, žaboní? Přines mi mé společenské večerní brnění. Šup, šup. Souboj může začít. Dobře, jedem. Odpískejte to. Hodně štěstí, Maxime Regume. Pane soudu. Dostaneš, co jsi chtěl, otroku. Milovaná Francis, my, kteří jdeme do boje, tě zdravíme. Padl. Mladý miliardář byl přemožen. Konec boje. Cože? To je všechno? Jo, Rek vyhrál. Chlapče, já věděl, že mu to nandáš, já ti věřil. Já vyhrál? Tak snadno? Jistě. A vítěz vyhrává všechno, žaboni. Pojď sem. Já vám blahopřeji, Regu. Šéfe, stal jste se právoplatným majitelem koncernu Uberbox i s jeho problémy. Majetkem. Slyšel jsi to, Robe? To je výhra. Všechno, co bylo jeho, je moje. Jsem bohatý. Ha, konečně jsem se dostal na vrchol. Já vždycky věděl, že to dokážeš, bráško. A nejdřív ze všeho by si s vámi velmi rádi promluvili tito pánové. Greg Brook, jediný majitel koncernu Uberbox Dynamic. Tak zní můj titul, Hoover, tak jste bacha. Jste zatčen pro daňový únik. Půjdete se mnou. Bože, tomu bych nikdy nevěřil. Rek vinen z takových rozsáhlých podvodů a zrovna když se dostal na vrchol, to snad není možné. Tak moment, to musí být nějaký omyl, vždyť já to právě vyhrál. Nedělej si s tím hlavu, Regu. Jako tvůj zástupce na podnik dohlédnu, než tě pustí. Jestli tě pustí. Vidíte? Podvedli mě, hodili to na mě, vyváleli mě v tom, pusťte mě, jsem nevinný, pusťte mě, povídám, nevinný, nevinný, nevinný. Věřím ti, Regu, hned začnu psát odvolání a kdyby to náhodou nevyšlo, počkám na tebe.